večer. Děkuji. Dobrý večer. Máme teď obří aféru s tím, že možná Rusko bude vyloučený ze všech sportovních soutěží kvůli užívání drog a proti tomu je argument, že ty drogy užívají všichni. Já si taky hodně myslím, že to užívají nejen všichni, já si dokonce myslím, že to užívají leta letoucí, proto já toho sportování nechal. Protože to bylo už v době, kdy já byl na škole, se takhle fetovalo. Já nikdy, já byl vždycky čistý, ale na těch výsledcích to bylo vidět. A teď, když si čtu ty dojmy těch sportovců, úplně přesně ty jsem měl já, jo. Že dřete, jdete na plný výkon, dáte do toho všechno. Předtím jste měli speciální stravu a za váma někdo vyklusává a na konci vás předběhne a vzadu hodí ruce prostě a vůbec se nezadejchá. Přesně tohle bylo, když já jediný čistý běhal a házel, lyžoval, brusil a okolo mě nažraný bobulem a to, ty lítali jak motorky. Jo. Takže myslím si, že to je celosvětový problém. A pak je druhá věc, ta je velmi pozitivní a ta mě zaujala. Musím si podívat na to jméno, protože já jsem známý mršič jmén. A to způsobila paní Zuzana Candigliotová, nebo Candigliotu. Ona je právnička Ligy lidských práv. Ona se odmítla nechat jen tak legitimovat v Brně, kde přišli do vlaku policie a řekli občanský průkaz a ona trvala na tom, že musí mít důvod a oni řekli, že důvod je akce Morava. Protože hledají ty utečence a ty uprchlíky a tak dále. A ona řekla, že to není důvod a odmítla jim dát občanský průkaz. Oni vzali samozřejmě na oddělení, to tady máme na to celou tradici. A tam strávila 7 hodin, nebo tam trvalo 7 hodin, než vůbec to sepsali a podobně. Ale krajský soud teď rozhodl, že to počínání bylo protiústavní a že to takhle nejde. A to jsem vám tady chtěl srdečně sdělit. To je ohromný od té paní, že to udělala. Protože o tom to je, oni jsou přesně vymezené podmínky, kdy od vás policie může chtít občanský průkaz, buď teda jste osoba uprchlá nebo jí podobná, to vám můžou říct vždycky, když jsou chytrý. Stále podobné jednomu vrahovi, takže kontrola. Druhá věc je, pokud jste podezřelí z nějaký trestní činnosti, anebo jste někde, kde být nemůžete. Ale ona sama argumentovala tím, že podle oblečení, mluvy, zjevu a veškerého chování bylo jasný, že o uprchlici nejde. A že žádný jiný důvod neměli. No a na to je protiargument, že přece ale jim to stěžovala, jenom že co by to udělalo dát tím občanku, oni by ji zkontrolovali, nechali bejt a ona říká správně, ne, příště by se mohli chtít podívat do tašky. Což se vám nemusí zdát taky tak důležitý, ale je to krajně důležitý. Protože jenom vaše vědomost i moje našich zákonných práv je jediná ochrana vaší i mojí svobody. Pokud svoje práva neznáte, o svobodu přijdete. A rychle.